Takže ahoj lidi, vítám vás u prvního dílu Let's Play na hru. No, popravdě to není hra, je to Life Simulator. Právě se nacházíme v domě. Divným domě. Takže by se mohl jít na... No, kde jsme? Na gauči. Dobrý místo, kde začínat hru. Life Simulator. No dobře. Tak právě vstaneme. To je divné. Teď jsem ti něco řekla, až tě hodíš na televizi. No, tak tohle byl fakt tak. No. Teď mi to píše, že se mám jít schovat, protože za někdo bude nějaká agentura. A já jsem nesmím. Berejte, tak já se schovám třeba tady. No, dobrý nápad. Tady za gaučem. Máme být asi sticha, takže... No, tohle video bude mít tak 10 minut. Nejvíc, tak bychom mohli už vylézt z toho prostoru. Taková hororová hra, popravdě je taková divná. Ale... Já si potom dělám čaj, Derkovi tady častý zásuvky, prosím tě, nenechávej, když se vypínám větě, nenechávej to. Tak kde by mohla být pohádka? Ty prošli si, abyste zasahovali do... Ne. Hele, Asterix a Obelix. My si Kleopatra. Ne. No tak... Jo. Tak ahoj a uvidíme se u příštího dílu. Čau.